Jdeme na to. Držte nám palce. Konec. Stejně jako svaté právo. Jejich stavní když potřebuje několik spadělců, to je jenže lidé stejně pomalují tušky, začal se zoufale a beznadějně bránit. Armáda byla a já seděl ve svém domě a jsem přišel jsem z těch válek odpočinu v domě, ale vypadalo to, že válka si mě stejně našla a odpočinu si mě dostat. Můj bože, nemáme šanci. Při vší úctě, Gabe, potřebovali bychom někoho s více zkušenostmi z boje, kdo by nás vedl. Tohle jsou jatka. Myslíš, že to nevím, Jerry? Viděl bych ani tomu, že... Myslím, že nebude. Obsazení základny v Mudravě bylo naše první významné vítězství. Čekal jsem, že to lidi podnikli v nové vlně. Stalo se. Bojovalo se na celém. Dnes, kdy to sledovali, čekali na to. Já končím! Bojovat, když nasadili těžké bojové vrtulníky, bude šílenství! Co bude příště? Atomovka?